Co má tohle znamenat? To je vítání šéfa. Vítání šéf? Japonský cvik. Někdy vás to naučím, pane. Není to tak lehký. Doufám, že jste ve formě. No jasně. V nejlepší formě. Už bychom ji taky rádi upletnili. Zítra, 5 ráno, budete oba s autem v severním přístavu. Najdete tam limuzínu s řidičem Charliem. Počkáte na osobu, kterou přiveze člun. Cestuje inkognito s osobním strážcem. Přestoupí do limuzíny a vy ho dopravíte na dvě místa. A pak zpátky do přístavu, kde na něj bude čekat člun. To je všechno. Vážně? Jestli se někteří lidé dozvědí o jeho návštěvě v Londýně, nebo už oni dokonce ví, pak se ho jistě pokusí zavraždit. Jen to? Ten člověk se musí dostavit na ty dvě důležité schůzky a dostat se zpátky na člun. Budou nějaké problémy? Jste soukromníci. Neexistují ani já, ani CI5. Proč se tak loučil? Jmenuješ se sem Houseman. Pracuješ pro Escorts Unlimited. A máš svou práci rád. Dave Bentley. To vypadá ještě líp. Vidíš, Mark Layton. Tahle jméno snad nemusíme používat. Musíme. Ale jen na mučidlech. Chápu, pak je to v pořádku. Co je to za práci, kterou mám tak velice rád? No, my tady stojíme na bodu C. Musíme najít taky A a potom B. Aha, A, B, C. A kde je to A? To ještě nevíme. Ale máme vyzvednout někoho, kdo nám to řekne. A nemá náhodou ten někdo připlout na lodi? Pro tohle ho je škoda. Musíme ho přihlásit do televizní soutěže. Hele, kdo je ten chlápek, co ho máme povozit? Vážně nevíme. No jo, nevíte. Všechno v pořádku? Všechno v pořádku? Jistě, pane. Tady je vaše přímá linka s kódováním a tohle je seznam. Ministr vnitra je jednička, vojáci jsou šestka, zpravodajci čtyřka a CI5 pětka. Ano, já vím, já vím. Přinesu vám šálek čaje, pane. Kaulín. Ano? Jestli člun vyšle zprávu na loď, tak téměř okamžitě. Jinak žádné spojení mezi muži, kteří ho doprovázejí, a vládou jejího veličenstva neexistuje. Hele, blíží se člun. Thank you.
zbožňuju. Jak mu budem říkat? Pořízek. Nic lepšího tě nenapadá? Spíš drobeček, ne? Pánové, kam to bude, prosím? Austin Avenue, 22, 8. obvod. No, hoši, slyšeli jste? Jo. Znáte tam cestu? Myslím, že jo. Jeďte první, pak si to možná provedete. Jo, jasný. A co je to za fešáka? James Bond. Beru. Zrovna jsem chtěl zamknout. A nezapomeň taky na okna. Počkej chvilku. Housemane, zastav. Proč ten člun odjíždí? Co zas máš? Proč by nemohl odjet? No, nevím. Už můžeme jet? Ale prosím tě, jde moc rychle. Dobře, Housemane, tak jeď. Právě hlásí, že návštěvník přistál. To šlo rychle. Je to sehraná parta. Aby jim to vydrželo. Kdy ti Kauli naposled potřás rukou? Když jsem nastoupil. To mě taky. V poslední době se setkává se samýma cizincema. Ty to dělaj pořád. Povídej radši o té ledušce. Sebevrah. Už je pryč? Jo. To se mi nelíbí. Radši je předjedem. Pozdravuji. Housemane. Ano. Je předjedem, jasný? Jasný. Všechno klape? Jo, jako hodinky. Co naši pasažeři? Jako myšky, ani nedutají. A dál? Já jsem se před ní nechtěl vůbec vytahovat, jen jsem jí řekl, že jsem pilot. A to je pravda, protože na to mám papíry. Myslím, že máme společnost. Housemane? Ano? Co ten americký bourák za tebou? Těžko říct. Beme ho do kolečka. Držte nás, Housemane. Rozumím. Nalepil se na nás. No dobře, příště zatáčka rozhodne. Je těsně za mnou. Předvedeme vám extra 3. Nedáme se. Pam, prp, pam, pam. Hele, už by to hraně snad stačilo. Zpátky na trasu? Co jinýho? Housemane. Slyším. Hezky v klidu a pohodě. Ten výlet se mi moc líbí. Tak co je?
Můžeme poslat Charlieho dopředu. Ale jestli se na ně znovu přilepí, bude na mý straně pěkný horko. Mohli by se dostat mezi nás. No jo. Pozor, za ním ještě jeden. Tak zpomal a ukaž jim, ať tě předjedou. Dobře. Blok? Ne, budeme se držet trasy. A už jsme nedržíme se trasy. To mě vyhovuje. Pánové, už je vidím na obrazovce. Tady se objevili taky. Dá se odtud vyjet ti nudy? Autem ne. Haló, lejtne. Co je? Drobeček se probudil. Myslím, že začíná panikařit. To se mu nelíbí. Pořád křičí, abych jel rychleji. No. Řekni mu, že se v téhle zemi jezdí podle předpisů. Snažil jsem se, ale zdá se, že to nechápe. Musíš se snažit víc. Díky. Máme dvě možnosti. Buď je setřesem, nebo ne. Skvělý úsudek. Co uděláme, když ne? Buď něco podniknou. A nebo ne. A když nepodniknou? Budou následovat celou cestu. Dokud nedorazíme do cíle. Budeme jako figurky na střelnici. Takže? Kupředu, jedeme. Přemýšlím. Už zase? Že se na nás vůbec pověsili. V docích teda nebyli. Tam jsme ještě nevěděli, kam pojedeme. Tak jim to musel někdo říct. Někdo v přístavu. Nebo někdo ve člunu. Jo, jo. Nesmí nám ujet. Vzadu je všechno v pořádku. Kruci, docela slušný přepadení. Vážně, koho to vlastně vezeme? Jen klid, gentlemani. Vítám vás, pane. Těší mě, pane Davis. Pojďte dál, prosím. Všechno je připraveno. Hned to prohlídneme. Nic nepřehlídněte.
Můžete dál, pane. Ty chlapi museli znát naši trasu předem. Mohli nás sledovat z přístavu. To teda ne. Moc dobře víš, že ne. Co když si nás od začátku předávali? Kdyby věděli, že vystoupí z člunu, mohli nás dostat hned v docích. Vlastně říkáš, že typ jim nikdo z toho člunu nedal. Pěkný drobeček. Někdo asi žvonil víc, než bylo třeba. Cože? Už zase prší. No jo. What? Průtrž. Pojď se mrknout. Dostanou nás hned, jak vystrčíme nos. Máme o čem přemýšlet. A co zadem? Díval jsem se. Nejde to. Zpravodajci zachytili hlášení z Bruselu. Zdá se, že o našem návštěvníkovi vědí. Spojenci? To přece nevadí. Co pak s nimi v této oblasti nespolupracujeme? Ano, i ne. A co jiné služby? Zatím nic, je klid. A ambasády? Ticho. Děkuji vám, pane velvyslanče. Buďte opatrný, můžete hned odjet. Odvezte ho na tuhle adresu, ale i hned. Znáš to? Jo. Promiňte, ale hrozně to spěchá. Chcete, aby se tam dostal živej? Nebo snad ne? Dopraví vás na adresu, kterou jsem jim dal, tam se setkáte s náměstkem. Tak jdem. Tady vydáváme rozkazy mi, drobečku. Dělej, co ti řekneme. Jasně. Doprovodíte tady pana doktora na adresu, kterou jsem dal vašim průvodcům, a tam se setkáte s náměstkem pana ministra. A už jsme ne. Pozorně poslouchej. Pozor! Už jedou! Rychle zablokujte výjezd, krajťák neprojedou! Auto. Ano, slyším. To
První schůzka se uskutečnila. Děkuju. Panečku, to je něco. Nalítli na to. Já se zblázním, to je věc. Líbí se ti to, drobečku? Vyšlo to. Ztratili nás. Vy dva fešáci se to vozíte jako na vejletě, ale já pracuju. Pořád se nás držej. Je dobrý? Ne? Tvůj kámoš je dobrý chlap? Jo, jasně, že je. No, to doufám, všichni pro něj riskujeme krk. Leighton volá Bentleyho, ozvi se. Kročuje přesně podle plánu, jak jste na tom vy? Halo, Leightne, tady Houseman, jak mi slyšíš? Ozvi se, Leightne. Mlč. Dupni na brzdy, ať se předvedou. Tak se drž! Jeden odpad, jeď dál. Amatéři. Je na tvý straně. Jedna věc je na téhle zábavě moc fajn. Člověk si aspoň pořádně zajezdí. To beru, takhle se vyřádí. Leighton volá Bentleyho, ozvi se. Leighton volá Bentleyho, nevím, co je s váma, my jsme dorazili na místo. Jedeme dovnitř. Unlimited. Dali jsme vám tolik času, kolik šlo. Přepínám. Honem, Charlie. Proč si nesundáš ten hadr, Charlie? Vyjďte s nima! V pořádku. Jo, vymysleli jsme to báječně. Určitě, drobečku. Escorts Unlimited. Escorts Unlimited, tady Leighton volá Bentleyho, ozvi se. Leighton volá Bentleyho, ozvi se. Body. Kdo vlastně jsem byl? Někdo moc důležitý, viď? Víš, já... Ty jsi přece Charlie. A na tohle se neumírá. Zůstaneš tu pěkně v klidu ležet a budeš hluboko dejchat. Jasný? Já tě sem pošlu sanitku.
znamení, že aspoň venku je zatím ještě klid. Tak já ti řeknu, že se mě to vůbec nelíbí. Ani trochu, drobečku. A to ještě nevíte, co byste měli vědět. O jakou hru tady jde. Výborně, máme ho. To je George osobně. Ty kolem něho ale na členy jeho bandy nevypadají. Prohlídnu si jdu. V tom pokoji jsou jen registrační skříně. Musím s vámi mluvit. Potřebuji to vědět. Ten zahalený muž je doktor Haniš, vidíte? Kdo? Jestli je to Haniš, budou ho chtít zabít za každou cenu. Ale koho, prosím vás? Co pak vy nepracujete pro Brity? Já jsem náhodou soukromá osoba. Ať jste kdokoliv, snažíte se ho chránit. Dostanu zaplaceno za splněný úkol. Proč ho doprovázíte jenom dva? Přece drobeček vydá za 10. Jestli ho tu objeví, Britové ho chránit nebudou. Přeji si, aby ho zabili. Chci vám pomoct zachránit ho. Přerušili. Máme tu ale ještě vysílačku. Anténu. Vidíš? Ozvěte se. Nejde to? Ozvěte se. Co je s tím? Zničili anténu. Jsou tady. Leighton volá Bentleyho. Leighton volá Bentleyho. Drobeček a jeho bratříček, Karkulka, se báječně baví. Báječně se baví? Je to senzace. Ne, Drobečku? Drobeček, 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 ale že je tady celá armáda, to je vám jedno. Holi, nahoře nemáš co dělat, sem nikdo nesmí. To je dobrý, já přece neexistuju. Nech toho, Jacku. Co tu sakra děláte? Promiňte, pane, ale já za to nemůžu. Chystají se zaútočit na budovu. Pojďte, proč jste tady? Potřebujeme pomoc, pane. Muž, kterého doprovázíte, je nepřítelem spojenců Británie. Nemůžeme mu pomáhat veřejně proti ním. Tak proč mu pomáháme? My mu nepomáháme, ale vy. My neexistujeme, řekl jsem vám to jasně. Je tam Doyle. Já vím. Připravují se k útoku, vidíte? Už to začíná. Připravte se. Pozor. Jsem za vás. Proč se hádají? Chtějí ho ukryt do skupy. Kryjte se! Zemi! Doktore, pojďte se mnou. Nikam nepůjde. Musíte jít se mnou. Tady nejste v bezpečí. Pojďte se ukryt do sklepa. Pospěšte si! Do sklepa nesmíte!
Domluvte jim, ať poslechou. Udělejte, co vám říká. Doktor, sem! Jděte, kdy vás budeme krýt. Jestli zalezeme do sklepa, je s námi konec. Připravená? Rychle. Teď kryjte mě! Jak se jmenujete? Leia. Leia. Tak poslouchejte, Leia. Prosím. Asi jsem se zamiloval. Utíkejte! Tohle. Pomůžu vám. Kdo to sem zasleze? Vy jste věděl, že se ty bandy teroristů dohodli? Počkej. Proč jste mi to zatajil? Nezlob se, George, ale tak to vůbec není. Vy si myslíte, že moji nejlepší chlapci jsou na odstřel? Co pak to jsou nějací kamikadze, nebo co? Ale, George, naznačil jsem ti přece, že to nebude procházka. Procházka? Jestli o ty nejlepší chlapce přijdu, bude vyšetřování na nejvyšší úrovni. George, tenhle úkol nám uložili zhora. Myslíš, že se do toho nechají zaplést? Radši se napí. Ještě kousek! Ticho, pst! Haló, Leitne, tady je Bentley. Už jsme brzo u vás. Dělej, našli nás. Pokusíme se dostat k průplavu. Zkusíme to přes střechu. Tam, kde je vysoká zeď. Hned vedle mostu. Co to tady, chlape, vyvádíte? Za minutku vám to řeknu, klíč. Co si to dovolujete? Dík. Co jste zač? Jsem duch a nejsem tady. Rozstřílejte to! Rychle, ta kocápka nepojede. Tak kdo vlastně jste? Kdybych měl na čele dvě nuly a sedmičku, byl bych slavný James Bond. Leighton volá Bentleyho. Jakmile se dostaneme na střechu, mají nás na mušce. Jo, rozumím. Vidíš tu mávající dívku? Jasně, že vidím. Už přijíždí. Tak honem ven. Rychle, rychle. Dělej, vylezme! Jděte mi! Hoď sebou! Jděte napřed! Přijdu za váma! Pojď!
je těžký jako slon. To stačí. Nepusťte to. Je všechny? Co je nám po nich? Hlavně, že nám posloužili v naší akci. Dostali drobečka. Mrtvej? To nevím, neměl jsem ani čas se otočit. Jemu jsem věřil. Jo, já tak. Co se stalo s Charlie? No, případ chybný identifikace. Náš falešný šejk je jako řešeto. Je to zlý? No, levá plíce. Znáš Charlieho, vylíže se z toho. No. Teď ho musíme dostat. Ještě z toho nejsme venku. Ale není Haniš. A kdo je ten váš Haniš? Je to provokace. Co jí to napadlo? Já. Kde jsi k ní přišel? Mluvíš se ženou, kterou miluju. Kdo vlastně jste, že se ani neznáte? A naši miláčkové už jsou tady zase. Všichni pěkně do podpalubí, na svačinku. Vidíš, jak se Taramos tváří? A Giorgio vedle něho. A Silvano. Máme je všechny hezky pohromadě. Blahopřeju vám, Kauli. Není zač. I když v téhle akci přijdete o některé své lidi, můžeme už teď mluvit o velkém úspěchu naší společné operace. Tady, vidíte toho muže? To je přece... Honem, vraťte to zpátky! Víte, kdo tohle zorganizoval? Byli to Britové? Tak mluvte přece. Nemůžu. Přísně tajná akce. V pořádku? Nic to není. Ale tenhle chlap je podvodník. Jak to myslíte? Je to nějaká nechutná provokace. Možná, že chtějí zabít i vás dva. Copak nevíte, co děláte? Nebo jste jenom párek hloupých goril? Uráží nás. Chovala se statečně. Neužívají vás, obou. Možná má pravdu. Asi jo. Dostali jsme tajný úkol a oni přesně vědí, kam se hneme. Proč nám Kauli potřás rukou? Jsme na odstřel. Kauli. Proč ten? No, dokončíme svůj úkol a zbavíme se toho chlapa.
Pak si to zjistíme. Jasně. Kauli, dejte mi hned vědět, jak objevíte člun. Musíme je zastavit. Odstrčíme tu loď od břehu. Sakra, nestihnem to. Zatlač taky. Jo. Dostanete odškodnění. Ráda bych věděla, kdo mě odškodní. Já. Poběž! Váš telefon. 45 62 53. 45 a dál. 45 62 53. A jak se jmenujete? Nejdřív zavolejte. Na koho se mám ptát? Na Filipu. Filipa? Velký šéf, slyším. Odkud voláte? Rádi slyšíme váš hlas. Nemůžu vám říct, odkud voláme. Neexistujeme přece. Máme sebou černýho pasažera a vezem ho zpátky. Tak poslouchejte. Ne, vy poslouchejte nás. Tu turistickou projížďku nebudem za něj platit a vyklopíme ho tam, kde jsme ho našli. A jestli tam ty necky nebudou do 20 minut, hodíme ho do vody. A zajistěte, aby ty necky měly spuštěný motor, až tam přijedem. Konec. Chytří hoši. Jak je Charlie? Vy ho znáte? Jasně. Co má tohle znamenat? Myslím, že tahle akce úspěšně skončila. Určitě už navázali spojení se základnou. Bylo by lepší, kdybyste mlčel. Já jsem agent jako vy. Proto se o Charlieho zajímám. Patří taky k nám. Charlie se z toho dostane. Škoda drobečka. Jmenoval se Anwar Hemdet. Byl to můj přítel. Pracovali jsme dlouho spolu. Už by to nemělo zlepit. Jak vám je? Dobře.
Jistě, byla to figurka, já o tom věděl. Akci připravila tajná služba. Potřebovali totiž identifikovat jistou teroristickou organizaci u nás. A její základnu. Znám. Až opravdový doktor Haniš navštíví Anglii, a to je diplomatická záležitost, která se netýká ani mě, ani vás, můžeme mu zajistit bezpečný pobyt po celou dobu návštěvy. Můžu něco poznamenat, pane? Ale k věci. Celá ta akce mohla mít i jiný cíl. Třeba v někom vzbudit dojem, že Haniš s námi jedná, i když to neměl nikdy v úmyslu. Brilantní úsudek. Ale je to jen spekulace, o které bych raději moc nemluvil. Znamená to tedy, že každému, kdo by tuhle tu hru prokoukl, hrozilo nějaký nebezpečí? A kdo by přicházel v úvahu kromě vás? Slečna Leia. Myslel jsem, pane, že s vaším dovolením bych se mohl trochu zdržet a důkladněji vyslechnout během večeře. Ne. Ahoj. Počkej, nespěchej tak. Já jsem jí zachránil život. A tobě taky. Pak ji nemůžeš vyslýchat, jsi emocionálně zaujatý. Filipa. 45. 45. Ach jo. Banda bývalých nájemných žoldáků se pokouší uchytit v Londýně. Předpokládají, že půjde o jednoduchou záležitost. Jak se s nimi vypořádají naši profesionálové, uvidíte v sobotu večer na programu ČT1. To je přece jasný, udělejte už něco pořádného. Rozumím, navázal jsem kontakt se stíhací letkou Winfieldu. Velitel letky volá centrálu. První přelet na tu danou oblasti asi za 30 sekund. Počasí se zhoršuje. Sestupujeme níž, přepínám.